Tento pořad byl vytvořen z pečlivě vybraných archivních snímků. S pomocí moderní technologie je můžeme ukázat v té nejvyšší kvalitě. Přesto jsme se nevyhnuli občasné nedokonalosti obrazu a zvuku. Letadla druhé světové války. P-51 Mustang. 120 dní do slávy. Rychlé a elegantní letadlo, každým coulem ušlechtilé. P-51 Mustang firmy North American byl zpočátku neznámý, ale vysloužil si ojedinělé místo v dějinách letectví. Jeho piloti jej milovali, nepřátelé se ho báli. Mustang byl rychlý, pohyblivý a měl dlouhý dolet. Tato kombinace z něho učinila neporazitelnou bojovou stíhačku. Letadlo pro piloty. Opravdu pohodlné letadlo pro piloty. Nezáludné, bez zlozvyků, bez zlých úskoků. Skvělý výkon, hodně zbraní, velká rychlost, hodně paliva. Co do výkonu to bylo nejlepší letadlo ze všech. Myslím, že to bylo letadlo do války pro kteroukoliv stranu. Bylo nádherné s tím letadlem létat. Seděl jsem tam, dosáhl pohodlně na všechny ovladače, nemusel jsem mít pod sebou hromadu polštářů. Mohl jsem si zvýšit sedadlo a letět. Nevím, jak to popsat. Jak jsem řekl, dobře se ovládalo, měli jste pocit, že všechny předletíte. Snadno se s ním vzlétalo, snadno přistávalo. Dobře se s ním manévrovalo. Mohli jste zahnout doleva i doprava se stejnou lehkostí. Bylo silnější, lépe se manévrovalo, bylo rychlejší, lépe stoupalo. Bylo asi lepší než cokoliv, co měli Němci, tak o 2%. A byl jsem v mnoha bojích, kdy jsem byl za ta 2% vděčný. I v těch nejhorších měsících války se P-51 Mustang ukázala jako nebezpečný protivník ve vzdušném boji a nepřestávala zasazovat významné rány nejlepším a nejmodernějším stíhačkám Luftwaffe. S těmi letadly se skvěle manévrovalo. 109 a 190, co měli Němci, byla dobrá letadla. Ale když jsme dostali 51, bylo to úplně jiné kafe. Když jste nasedli do 51, pomysleli jste si, pane bože, jestli mě ta věc nechá ve štychu, ale motor Merlin šlapal jako starý typ Fordu. Prostě pořád běžel. No a když jsme dostali 51, byla to změna. V 51 bychom létali pořád. Myslím, že má nejdelší mise v P-51 trvala něco přes 6 hodin. Má nejdelší mise v P-38 trvala 4,5, možná 4 hodiny 45 minut. Takže některé cíle byly dostupné, až když jsme dostali P-51. Německé Focke-Wulfy 190 a Messerschmitty 109 předčily starší americké stíhačky, ale P-51 je strčila do kapsy oba. V boji letounu proti letounu Mustang s dobrým pilotem u kniplu nic nepřekonalo. Dostal jsem se za něho na sestupném kurzu a doháněl jsem ho. Začal jsem střílet a několikrát jsem zasáhl jeho křídlo i trup. A on okamžitě vyletěl prudce nahoru a já ho přeletěl. Takže jsem musel taky nahoru a zase zpátky dolů. Ale když jsem slétl níž, zjistil jsem, že je za mnou.
Dodnes jsem nepřišel na to, jak to udělal. Ale dostal jsem ji za ocas. 109 měla kanon ráže 20 mm, který střílel přímo středem vrtule. Tak jsem udělal Loveberryho otáčku, což je nejtěsnější otočka, kterou lze provést. A on byl přímo za mnou. Takže jsem ho viděl jen tehdy, když jsem se takhle ohlédl. A pokaždé, když jsem se podíval, z kanonu ráže 20 mm se střílelo. Já neměl nad hlavou nic než slabý kryt z plexiskla. Naštěstí střely končily kus za mým ocasem. Udělal jsem asi 70, 75 nebo 100 otáček. Nevím, jestli to bylo proto, že Mustang byl o tolik lepší než 109, nebo jestli jsem byl mnohem lepší než on, nebo to bylo obojím. Měl jsem zkrátka navrch. Nakonec se odpojil a zamířil přímo dolů. A já se rozhodl, že ho nechám jít. Odletěl a já také. Zasáhl jsem ho a on mě ne, ale 10 minut jsme bojovali muž proti muži. Dnes se považuje Mustang za jednu z nejlepších stíhaček, jakou kdy Američané postavili. Ale svou kariéru započal ku podivu jako průzkumný letoun, který nepoužívali Spojené státy, ale britské královské letectvo. Mustangu trvalo 4 roky, než se z něho vyvinul válečný vítěz. 4 roky nejtemnějších dní druhé světové války, které začaly jednou žádostí a nemožně krátkým termínem. Britové hledali americké výrobce, kteří by pro ně postavili stíhací letoun. Oslovili North American v naději, že pro ně postaví P-40 Warhawks. North American jim dala jiný návrh. Navrhnou, postaví a zalétají pro ně zcela nové letadlo. Za pouhých 100 dní. V té době roku 1940 Britové zoufale potřebovali cokoliv, co by sloužilo jako bojová stíhačka. Takže hledali po celých Spojených státech. Hledali něco, co by mohli koupit. Když dostali návrh od North American, napli Britové po té možnosti, jelikož potřebovali nový letoun rychle. A North American sliboval dodat prototyp do 100 dnů a sliboval lepší letadlo, než byla P-40. Také potřebovali něco lepšího, než byl Tomahawk. A North American skutečně dostal svému slibu. A za 100 dní měli prototyp P-51 Mustang, který nazvali NA-73. A za 130 dní prototyp poprvé vzlétl. Prostě senzace. Britové si původně objednali 600 P-51. Byli z toho letadla velmi nadšení. Ale přes veškeré nadšení britských spojenců americké letecké úřady neměly o P-51 vůbec zájem. Ten přišel až o 2 roky později. Nízko nad zemí. Královské letectvo brzy převzalo zásilku 600 nových stíhaček firmy North American a nazvali letadlo Mustang 1. Britští piloti brzy zjistili, že mají v rukách skvělé letadlo pro let v malých výškách. V malé výšce dosahoval rychlosti 630 km v hodině. Bylo to nejrychlejší letadlo své doby a bylo schopné vystoupat do výšky 900 metrů během 1 minuty. Mustang působil jako skvělý letoun, ale nové letadlo mělo samozřejmě celou řadu vážných potíží. Původní Mustangy měly Ellisonovy motory. Ty byly vynikající při letech nízko nad zemí. A tak je také Britové používali pro přelety v malých výškách na taktické úkoly. Nebyly vhodné pro dlouhodobé doprovodné lety, jelikož motory ve velkých výškách nefungovaly dobře.
Ačkoliv se Mustang nechoval ve velkých výškách moc dobře, Britové to letadlo měli přesto rádi, jelikož při letu nízko bylo úžasné. Bylo rychlé, hbité, dokázalo se ze všeho dostat, takže ho užívali pro různorodé úkoly. Nejvíce pro taktické průzkumné lety nad pozemní cíle. Ale dříve či později se museli setkat s Luftwaffe a v srpnu 1942 byl zaznamenán první sestřel, který provedl Mustang. Byla to zajímavá událost, protože pilot Hollis Hills byl pilot kanadského královského letectva a byl to náhodou Američan, který létal s americkým letadlem v britských službách. Sestřelil Focke-Wulf 190. Byla to událost, která vypovídala o mezinárodním charakteru spojeneckého válečného úsilí. Stateční piloti Mustangů létali ve výšce korun stromů, čelili světlometům a středně těžké protiletadlové palbě. Tiskli spoušť, aby pořídili fotografie klíčových zařízení a stříleli po všem, co se na zemi hýbalo. Zatímco pro Brity byl Mustang v západní Evropě velmi užitečný, vojenské letectvo Spojených států mělo o novou stíhačku jen malý zájem. Nějakou dobu trvalo, než Američany přesvědčili nadšené zprávy královského letectva, pějící chválu na bojové schopnosti Mustangů. Váhavě objednalo vojenské letectvo Spojených států několik kusů Mustangů, označili je jako P-51A a poslali k taktickým a průzkumným eskadrám. Bohužel Ellisonovy motory a nepřítomnost kompresoru dál znemožňovaly letadlu dobrý výkon ve velkých výškách a tato skutečnost byla pro americké piloty důležitá. Úplně první P-51 byly Ačka, měly Ellisonovy motory, užívali se ke střemhlavému bombardování a na další úkony, ale velký dojem neudělali. Několik hodin jsem v Ačku létal mimo Anglii, jen pro procvičení. Neměli jsme dost letadel. Tak jsem letěl. Na letišti jsme měli několik Aček a já létal a cvičil se ve střemhlavém bombardování. To letadlo bylo v podstatě střemhlavý bombardér. Nebylo dost silné a nemanévrovalo se s ním lehko. Mělo Ellisonův motor a tak se mohlo těžko s něčím měřit. Jak jsem řekl, bylo navržené pro hloubkové bombardování. Koncem roku 1942 využil North American některé z nejlepších rysů P-51A a vytvořil novou verzi Mustangu jako jednosedadlového hloubkového bombardéru a nazval ji A-36 Apache. A-630 bylo vyrobeno jen několik set kusů. Dost na vybavení několika stíhacích bombardovacích skupin. Tyto stíhací a bombardovací skupiny byly rozmístěny v oblasti Středozemního moře a v Barmě. Potíž s A-630 byla ta, že nemohla nést těžký náklad. Nedala se srovnat s P-47, takže dlouho nesloužila. Také byla lehko zranitelná palbou ze země a při letu střemhlav dolů měli piloti tendenci překroutit ocasní část a tak docházelo při prudkých letech střemhlav k poškození konstrukce letounu. Nebyly tehdy příliš účinné jako bojové hloubkové bombardéry, ale dokázali mířit s dokonalou přesností a v tom převyšovali jakýkoliv letoun, který letectvo v té době mělo. Eskadry Apačů přiletěly ve střední výšce a seřadili se nad svými cíli. Pak přešli do prudkého letu střemhlav a otevřeli vztlakové klapky, aby zpomalili let dolů. S použitím reflexního zaměřovače piloti čekali až do úplně poslední chvíle a pak spustili bomby. Asi 300 metrů nad zemí vyrovnali a opustili cíl. Tak strašlivé lety střemhlav vyžadovaly nervy z oceli a vynikající střelecké schopnosti. Ale pokud byla operace provedena správně, nemělo letectvo letadlo, které by spustilo bomby na cíl s takovou přesností. A jelikož se A-36 vyvinula původně ze stíhačky, dokázala se také probojovat z těžkých situací. Piloti Apačů zaznamenali mnoho vítězství v bojích letounu proti letounu a nejméně z jednoho se stalo ESO. A-36 měla tedy jen omezený úspěch.
Střemhlavé bombardování se nesetkávalo u letectva s dobrým přijetím. Přednost se dávala strategickému bombardování. Asi po roce služby dostaly skupiny pro střemhlavé bombardování nové stíhací letouny. Vypadalo to, že A-36 bude posledním stupněm vývoje Mustangu. Ale právě když se zdálo, že už ve vzdušném boji o Evropu nesehraje roli, zachránilo několik chytrých hlav návrh North American a dali mu další šanci k životu. Motor Merlin. Do poloviny roku 1943 sloužil Mustang v boji jako průzkumné letadlo, hloubkový bombardér a k náletům na pozemní cíle. A zdálo se, že skončí neúspěšně. Ale právě když to vypadalo, že v druhé světové válce bude Mustang plnit jen menší role, přišlo pár mužů s úžasným nápadem, který přeměnil P-51 na nejúčinnější stíhačku, kterou do té doby lidstvo spatřilo. Britský pilot jménem Harker dostal nápad použít v Mustangu britský motor Rolls-Royce Merlin. Navrhl to plukovníkovi vojenského letectva Spojených států Hitchcockovi, který měl pocit, že by to stálo za pokus. Tak se do toho dali. Získali povolení a vzali motor Merlin, dali ho do Mustangu a zjistili, že získali prvotřídní stíhačku s úžasnými letovými vlastnostmi ve velkých výškách. Ve Spojených státech vyráběla motor Merlin firma Packard. A tak bylo brzy povoleno vyrábět Mustangy s motory Merlin od firmy Packard. A vznikla P-51B, první opravdová strategická stíhačka druhé světové války. Britský motor Merlin, který v licenci vyráběl Packard, byl vysoce spolehlivý, skvělý motor, velmi silný, výkonný ve výškách. Měl 2 turbodmychadla, která umožňovala stoupání a létání ve velkých výškách, takže měl skvělý výkon téměř za všech podmínek. S nejvyšší rychlostí 720 km v hodině a s motorem Merlin měl teď Mustang dostatečný výkon, aby mohl bojovat s Luftwaffe jako stíhačka ve vzdušných bitvách. Britské a německé stíhačky vydržely ve vzduchu 2 až 3 hodiny. Jejich akční rádius byl tedy asi 500 kilometrů. S přídavnými nádržemi na delší dolet Mustangy dokázaly, že mohou být ve vzduchu až 8 hodin. To znamenalo, že P-51 dokázala doletět až do vzdálených koutů Německa a potom se mohla vrátit na základny do Anglie. Vojenské letectvo Spojených států mělo svou první strategickou stíhačku a objevila se na válečné scéně právě včas. Během podzimu 1943 těžké bombardéry 8. letecké armády dostávaly nad Německem co proto. B-17 a B-24 byly bez doprovodných stíhaček vydány letadlům Luftwaffe na milost a nemilost. Generálové začali volat po nové stíhačce, která by mohla z bombardéry letět nad Berlín a zpátky. Zdálo se to nemožné, ale nová P-51B požadavkům dokonale vyhovovala. V počátečních fázích války, než přišel Mustang, neměli bombardéry od jisté chvíle doprovod. 47 a 38 je mohli doprovodit jen část cesty a pak se museli vrátit. Když přišla naše skupina, mohli jsme je doprovodit až nad cíl a pak si je na druhé straně zase vyzvednout. Byla nás samozřejmě zpočátku jen hrstka, ale byli jsme schopni jim pomoct. Později byly P-51 všude. Dívali jsme se na ně ze zajateckého tábora. A když nad námi letěli, zdálo se, jako by měl každý bombardér svoji P-51 na ochranu. P-51 byly jako tažní koně. P-51 bylo tolik, protože měli tak dlouhý dolet. A myslím, že i jejich ovladatelnost byla lepší. Byli to naši malí kamarádi. Oni z nás nic moc neměli. Vůbec netušili, jaké to je řídit nákladák.
V prosinci 1943 dorazila první skupina P-51B, 354. do Anglie. Než jsme odjeli do Evropy, létali jsme s P-39. To bylo, dokud jsme neodjeli do Evropy. Když jsme tam přistáli, netušili jsme, s čím budeme létat. Podle rozkazu jsme já s Jackem Bradleym a Bobem Stevensem odjeli na anglickou základnu prověřit nové letadlo. Když jsme se vrátili, už P-51 přiváželi, model B. A tak jsme začali létat s P-51. 354. skupina, bojoví nováčci, brzy dostala lekci z rukou samotné Luftwaffe. Naučili jsme se, že boj není žádná zábava ani sport. Na první misi, na své první misi jsem byl asi 3 hodiny. Počasí bylo příšerné. Bylo tu nebezpečí, že bychom do sebe mohli vzájemně nabourat. Neviděl jsem žádná nepřátelská letadla, ale jedno najednou přiletělo a na první misi, kterou jsem letěl, sestřelilo jeden náš letoun s pilotem. Pro skupinu to byla teprve druhá mise. Uvědomili jsme si, že je to vážné. Pete Quasada byl velícím generálem, byl ve velení 9. stíhací skupiny. Pete k nám promluvil a pamatuju se, že řekl: nacházíte se ve velmi vážné situaci. Všichni se domů živí nedostanete. Ale s novou zbraní netrvalo pionýrům v Mustangích příliš dlouho, než také začali rozdávat rány. 13. prosince 1943 sestřelil pilot z 355. stíhací eskadry nad Kielem v Německu Messerschmitt 110. Byl to první ze 700 sestřelů. Ale cena za vítězství byla vysoká. Přes moře nás letělo v jedné skupině asi 75 pilotů, možná 80 pilotů. V každé skupině, nebo tak. Přišli jsme o 220 z nich. A to člověka vedlo k zamyšlení. Byli jsme skupina s nejlepším skóre ve válce. Měli jsme lepší poměr vítězství a ztrát než jiné skupiny. A přesto jsme přišli o více než polovinu svých pilotů za 2 roky válečných bojů. Zpočátku byli Němci zmatení, když se Mustang objevil na obloze, která dříve patřila jen jim. Piloti Luftwaffe si 51 často pletli s Messerschmittem 109 a tak se ve vzduchu za války odehrávaly zvláštní příběhy. Němci zpočátku netušili, co to je. Na jedné z prvních misí se k naší formaci dokonce připojila 109, ale letěla vedle nás asi 10 vteřin, než si pilot uvědomil, co dělá, a rychle se odpojil a letěl pryč. Nepamatuju se, jestli ho někdo sestřelil. P-51 skutečně připomínali z profilu Messerschmitt 109 tak věrně, že občas byli zmateni i američtí letci. Díky prosklenému vršku vypadala hodně jako Messerschmitt 109. Takže zpočátku jsme měli problém, aby po nás nestřílela naše vlastní letadla. Většinou P-47. Nikdy jsem nenarazil na P-38 nebo třeba B-17 a 24. Přes potíže v rozpoznávání letadel, které měly s Mustangem s novým motorem obě válčící strany, Mustang velmi rychle změnil celou podstatu strategické vzdušné války nad Evropou. Pochopitelně jsme doletěli mnohem dál než původně. Ale myslím, že operace na misích byly stále stejné, jen taktika se změnila.
Dříve ještě s P-38 jsme nesměli bombardéry opustit. Taktika se změnila. A teď jsme směli letět před bombardéry a zaútočit na německé stíhačky ve chvíli, kdy stoupali do bitvy proti bombardérům. Tehdy se štěstí ve válce otočilo. Měli jsme totiž větší šanci pobít německé letectvo, když jsme mohli letět před bombardéry a zaútočit na ně první, než když jsme čekali, až oni zaútočí na naše bombardéry. 354. stíhací skupina a její nové Mustangy změnily podstatu vzdušné války a tím zachránili pokulhávající strategické bombardování 8. letecké armády. Nyní bylo velmi důležité dopravit co nejvíce P-51 do Anglie. Jedině tak se mohlo podařit smést Luftwaffe z evropské oblohy. Nejlepší Mustang. V prosinci 1943 plukovník Don Blakesley navštívil 354. stíhací skupinu a několik dní učil nové letce některým finesám vzdušného boje a taktiky, které mohli použít proti Luftwaffe. Vedl naši misi 3krát a očividně se mu P-51 líbily, jelikož když se vrátil, tak tahal za nitky tak dlouho, až je 4. skupina dostala. Líbily se mu, určitě. Blakesley poté, co letěl s 354. skupinou, se do Mustangu zamiloval. Tak jel na velitelství 8. stíhací za generálem Ikem Kepnerem a prosil Kepnera o Mustangy pro 4. stíhací skupinu. Kepner svolil, aby skupina přešla na jiná letadla, pokud se dostanou do vzduchu a budou schopná boje v co nejkratší době. Takže Blakesley souhlasil a vrátil se ke skupině a rychle vycvičil piloty na P-51. A už za pár dní tito piloti kroužili po obloze nad Německem. S novými Mustangy se 4. stíhací skupina brzy stala stíhací skupinou s největším počtem sestřelů ve válce. V Evropě boje skončily, ale oni neodletěli do Tichomoří, takže jenom v Evropě zaznamenali více než 1000 vzdušných a pozemních vítězství. V Anglii přibývalo P-51B a 8. letecká armáda začala obměňovat své skupiny P-47. V lednu bylo k boji připraveno jen asi 50 P-51, aby mohli provázet bombardéry nad Německo. V dubnu už jich byly k dispozici téměř 400 a některé z nejlepších eskader v Anglii byly nyní vybaveny revoluční stíhačkou. Počty Mustangů v Evropě rostly a právě tak se zvyšovaly ztráty Luftwaffe. Během jara 1944 přicházelo německé letectvo každý měsíc o něco mezi 10 a 30% svých stíhacích pilotů. Zatímco letadla měla Luftwaffe vždy po ruce, v létě 1944 čelila nedostatku pilotů, který byl takového rázu, že ho nedokázala vyřešit. Ačkoliv Mustang ve vzdušné válce vítězil, model P-51B měl mnoho chyb, které bylo třeba časem doladit. Některé z těchto defektů mohly být v boji smrtelně nebezpečné. Zpočátku jsme měli potíže s nabíjením zbraní. Letíte ve velké rychlosti a jste v tak velkém přetížení, že zbraně přestávají pálit. A křídlo bylo tak tenké, že kulomety nemohly být umístěny v křídlech v pravém úhlu. Musely být skloněné v 45stupňovém úhlu, takže ten pás s municí, když přecházel přes ten hrbolek, se každou chvíli zasekl. Takže nebylo neobvyklé, že jste vypálil pár dávek a zbraně se vám zasekly. Vlastně jsme měli v naší skupině mechanika, který vymyslel systém, aby se mohlo dál nabíjet, ať už bylo přetížení jakékoliv. Začátkem léta 1944 byla většina potíží s P-51B vyřešena.
Béčka zůstala ve službě přinejmenším do konce roku 1944, ale dlouho předtím začaly sloužit i nové verze Mustangu. Varianta nazvaná P51D si brzy vydobila pověst nejlepšího typu Mustangu. Mnoho 51 mělo 1400–1500 koňských sil. Dčka, typ, který se používal nejvíce, měla motory Merlin s výkonem 1650 koňských sil. Nejdůležitější byla viditelnost, protože typy B a C měly přední sklo a prosklení přes celé letadlo až dozadu. Typ D měl jako strop velkou bublinu, v ní jste viděli dokonale. To byla největší výhoda. A pak také skutečnost, že měl více koní, o trochu víc. A měl 6 kulometrů ráže 12,7 mm, 3 v každém křídle. A pod křídly měl různé závěsy na bomby a takové věci. Několikrát jsem z kulometru vystřelil, abych měl jistotu, co to udělá. Střelba vás zpomalí o 80 km v hodině ve chvíli, kdy začnete pálit. Zpětný náraz vás hned zpomalí. A když pálíte ze všech 6 najednou, je to velký náraz. Asi tak. V tomto období války jsme měli často za úkol kobercové bombardování a střemhlavé bombardování. Letěli jsme s našimi novými Dčky na střemhlavé bombardování. A během 3 misí, které jsme ten den letěli, si 8 letadel poškodilo křídla při letu střemhlav. Zbraň navíc v každém z křídel křídla velmi zatěžovala. Takže přesně uprostřed letu střemhlav se křídlo odlouplo dozadu. Stalo se to v tom nejhorším okamžiku, když nesete dolů bombu a i kdybyste vyskočili, tak právě doprostřed výbuchu. Když jsme se vrátili, P1 odvezli a pár dní jsme nelétali. Pak upravili křídla, dali nám je zpátky a my je používali po zbytek války. Po úspěchu Mustangů v Anglii začaly stíhací jednotky v Itálii přecházet na P51 také. Jedna z prvních, která to udělala, byla 332. stíhací skupina, která původně dostala P51 typu B a C, ale válku ukončila v typech D. 332. skupině se říkalo Červené ocasy a byla jednou z unikátních organizací v dějinách vojenského letectva. Ve 332. stíhací skupině jako v jediné skupině Spojených států bojovali jen černí piloti. Kvůli rasové situaci v tehdejší Americe byli terčem rasové nesnášenlivosti a rasových předsudků, i když bojovali ve stejné válce. Ale přes problémy, které měli vojáky ze servisních služeb, se nad tyto potíže povznesli a vedli si obdivuhodně, zejména jako doprovod těžkých bombardérů na italském bojišti. Červené ocasy pod velením plukovníka Benjamina Jarvise mladšího, kterého vidíte na briefingu s jeho muži, brali svůj úkol velmi vážně. Pečlivě se připravovali a byli své práci zcela oddáni. 332. skupina mezi válečnými doprovodnými skupinami dokázala vyniknout. Měli vynikající pověst a my jsme je vždycky moc rádi viděli. Dali se dobře poznat podle červeného ocasu. Ano, teď, když o tom přemýšlím, si vybavuji aspoň jeden okamžik, kdy se k nám blížily stíhačky a oni se do nich pustili a my se dostali nad cíl, aniž by se k nám přiblížila jediná nepřátelská stíhačka. Ale to se jistě stávalo častěji, než jsme vůbec věděli. 332. stíhací skupina si může připsat tu největší zásluhu v boji ve druhé světové válce. Ačkoliv létali na mnoho misí a setkávali se nad Německem s tuhým odporem, hlavně koncem války, nikdy nepřišli o jediný z bombardérů, které doprovázeli, z žádné skupiny, se kterými létali. Žádná jiná skupina si nemůže připsat takovouhle zásluhu. Jiné skupiny zaznamenaly více vzdušných vítězství, ale červené ocasy si vysloužily úctu a obdiv posádek bombardérů 15. letecké armády. Zatímco zpočátku byli černí letci přezíráni a vysmíváni, na konci války si je posádky bombardérů žádali jako svou ochranu.
Měli jsme dobrý doprovod. Černí kluci létali na P-51 a objevili se, když jsme se vraceli z mise. Jedna skupina nás doprovodila na cíl a jiná nás doprovázela domů. A černí kluci nás odtamtud dostali. Byl tam hlavně jeden. Bylo to Eso. Ten se odtamtud dokázal dostat a uměl různé triky s letadlem, aby nás pobavil. Červené ocasy se staly oblíbenými malými přáteli a díky jejich úsilí se ve vzduchu vytvořilo pouto, které smazávalo rozdíl v barvě či rase. Zatímco skupiny jako pionýři Mustangové a červené ocasy bojovali s Luftwaffe, další P-51 měly přenést válku nad území jiného nepřítele, nad Japonsko. Mustangy brzy ovládly nebe nad samotným Tokiem a zajistili tak naprostou a nezvratnou porážku Japonska. Mustangy v Tichomoří. Starší verze Mustangů, jako třeba P-51A a A-36, se účastnili akcí proti Japoncům už od roku 1943 ve válečné oblasti Čína, Barma, Indie. Počátky bojů nebyly pro operace Mustangů nijak skvělé, ale letoun ukázal, že je rychlejší než cokoliv, co proti němu mohou Japonci postavit. Nejčastěji byly ale tyto Mustangy používány k pozemním útokům, k bombardování cílů v Barmě a v Číně. Piloti Mustangů také sledovali lodě podél barmského pobřeží, aby znemožnili přepravu zásob pro japonskou imperiální armádu bojující v džungli. Ale bylo to až po dobytí Iwo Jimy, kdy Mustangy začaly skutečně operovat v Tichomoří. Měli jsme spoustu vojenských P-51 Mustangů. To byl důvod, proč jsme obsadili ostrov, prolili všechnu tu krev, abychom poskytli základnu P-51, které měly chránit B-29 při náletech na Japonsko. B-29 startovaly ze Saipanu a z Tinianu, tam odtud přilétali. 1200 mil jižněji. 51 si je vyzvedli nebo se s nimi setkali, když přelétali nad Iwo Jimou cestou na Tokio a doprovodili je do Tokia, což bylo 2400 kilometrů tam a zase zpátky. Doprovodné mise stíhaček, které provázely B-29 z Iwo Jimy do Japonska, trvaly něco mezi 7 až 8 hodinami celkem. P-51 byla sice skvělé letadlo na létání, ale zátěž na ruce, nohy a křížovou oblast pilotům při tak dlouhotrvajících letech způsobovala takové stuhnutí těla, že když se vrátili z mise, museli jim z letadla pomáhat pozemní personál. No a provádět tohle den co den a pořád dokola vyžadovalo od pilotů velkou vůli, odvahu a odhodlanost. Prvních pár misí, na které jsme letěli, byl doprovod bombardérů. A když jsme tam dorazili, létali jsme sem a tam okolo bombardérů a když jsme viděli na zemi cíle, slétli jsme dolů. Zpočátku nic určitého. Později jsme měli přesně dané cíle. Jedním z našich prvních cílů byla letecká základna Atsugi. Doletěli jsme tam s 29, abychom provedli útok právě na tuto základnu. Bombardéry zatím čekali nad pobřežím. My tam vlétli a zasáhli jsme letadla a zařízení na japonské letecké základně. B-29 byly na takových misích jen doprovod. Doprovázeli nás jako navigační letadla. Zůstávali tak 700 metrů od pobřeží. Vždycky jsme jim zajistili výškovou ochranu. Nechali jsme nad nimi alespoň 4 P-51, aby je chránili, zatímco čekali, až se vrátíme od cíle. Při jedné příležitosti, kdy jsme dokončili práci nad cílem, jsme hledali naši B-29, která k nám vysílala signál, abychom ji mohli najít. Když jsme se k ní přiblížili, viděli jsme, jak na naší B-29 začínají nalétávat japonské stíhačky. To nám dělalo trochu starost, protože to byl náš lístek domů. Ale naštěstí stíhačky, které ji kryly, ochránili a sestřelili Japonce, ještě než jsme tam dorazili.
Na jaře 1944 kroužily Mustangy nad oblastí japonských domácích ostrovů a chránili svazy těžkých bombardérů, zatímco oni hledali vhodné cíle. Japonské stíhací letouny byly brzy smeteny z oblohy. Stalo se na jedné misi nad Japonskem. Letěli jsme jako doprovod bombardérů B-29 a letěli jsme víc než 8 000 metrů nad zemí, že motor mého stroje najednou ztratil výkon. Tlak nasávaného vzduchu klesl a já myslel, že mám vážné problémy s motorem. Chvíli jsem se s tím mořil a pak jsem zavolal pilotovi na křídle. Řekl jsem mu, že musím vyskočit a hledal jsem místo, kde bych mohl skočit. Byl to ten samý den, co schodili zápalné bomby na Tokio a Yokohamu a ošklivě je poničili. Plameny šlehaly až do výšky 1300 metrů. Řekl jsem si, že poodletím od pobřeží, co nejdál to půjde a tam vyskočím. Když jsem sestupoval a snažil se motor znovu nastartovat, všiml jsem si pod námi několika stíhaček Tojo, jak stoupají k B-29. Byl jsem těsně za jednou z nich, tak jsem se přiblížil, jak to šlo, a začal jsem pálit. Kolem začaly lítat úlomky letadla. Pilot na mém křídle sestřelil jinou stíhačku na levé straně. Dělal mi dál starost můj motor. Ale během boje jsem na něj zapomněl. Až když jsem v pořádku přeletěl cíl, uvědomil jsem si, že mi motor zase normálně běží. Japonsko mělo málo paliva a ještě méně zkušených pilotů a japonská obrana se zhroutila. Na konci války byli japonští piloti jiní. Vlastně si myslím, že skupina stíhaček Tojo, kterou jsme tehdy potkali, tak myslím, že to byla jen cvičná skupina. Jen si tak letěli. Nevšiml jsem si žádného útočného pokusu na jejich straně. My se na ně vrhli a bylo to jako střílet kachny. Kdybych měl více paliva, chvíli bych tu skupinu sledoval. Některé z nich sestřelili jiní piloti P-51. Do léta 1945 získali Mustangy ze základen na Iwo Jimě nadvládu nad japonskou oblohou. Beze strachu ze stíhaček pak P-51 létaly nízko nad zemí a hledali možné cíle. Nic si před jejich 6 vražednými kulomety ráže 12,7 mm nemohlo být jisto. Když se Japonsko konečně v srpnu 1945 vzdalo, na Iwo Jimě stály stovky P-51. Byly nachystané na plánovanou invazi na Kyushu. Díky kapitulaci už tato operace ale nebyla naštěstí nutná. Mustangův odkaz. V posledních měsících války v Evropě chránilo těžké americké bombardéry asi 2000 Mustangů. Takovým ochranným štítem bylo pro Luftwaffe nemožné proniknout. Ztráty bombardérů klesaly a německá města a průmysl byly systematicky ničeny americkým strategickým bombardováním. Díky stíhačkám, které srazily z oblohy každé německé letadlo, a bombardérům, které ničili německý válečný průmysl, neměly spojenecké letecké síly ve vzduchu brzy žádné soupeře. Velkou hrozbu však stále představovala protiletecká palba a střelba z menších zbraní, zejména pro motory Mustangů, které byly chlazené kapalinou. Byli jsme na misi Najdi a znič. A já objevil na silnici 6 německých nákladních aut. Začal jsem bombardovat a během prvního přeletu jsem 4 z nich zapálil. Vystoupal jsem, ale neviděl jsem, že by opětovali palbu, tak jsem slétl níž, abych dostal zbývající 2. Když jsem přelétal podruhé, zjistil jsem, že letím nad otevřeným polem se 100 německých vojáků, kteří klečeli a stříleli po nás. Nejspíš vyskákali z hořících náklaďáků.
A 51 nesnesla velké poškození. Přijdete o chladič a jste vyřízení. Já přišel o chladič. Vystoupal jsem do 2600 metrů a teplota chladiče dosáhla do červeného pole. Nedalo se nic dělat, přestával mi fungovat motor. Začal jsem volat Mayday, zatáhl jsem za červené držadlo a kryt kabiny odlétl, přesně jak mi to říkali. Začal jsem vyskakovat, ale měl jsem přes ramena pásy a ty mě stáhly zpátky. Vzal jsem mikrofon a rozloučil jsem se. Rozepnul jsem pásy a znovu skočil. Zachytil jsem se za šňůru od vysílačky. Nemohl jsem ven, tak jsem se vrátil. Když už jsem byl zpátky, řekl jsem nashledanou. Odpojil jsem vysílačku a zkusil to po třetí. Dostal jsem se ven hlavou, letěl jsem rychlostí 160-170 km hodině. Vítr mi chytil brýle, natáhl mi je asi 30 cm od hlavy, ucuknul jsem hlavou, oni se mi připlácli zpátky a já spadl zpátky do sedadla. Tak jsem zapnul vysílačku a rozloučil se. Sundal jsem si kuklu. Na počtvrté jsem vyskočil ven. Podíval jsem se a viděl, že visím nad místem, kde probíhá tanková bitva. Nahoře ve vzduchu bylo ticho, žádné zvuky, ale pode mnou spousta hluku, střelba, děla, i lehké zbraně byly dole slyšet. Byl jsem jižně od Met. Němci je měli ještě v držení. Dopadl jsem na zem, schoval jsem se ve křoví. Na pole přijelo německé polopásové vozidlo, vystoupili 2 vojáci s puškami a hledali mě. Říkal jsem si, určitě vědí, že jsem tady. Vstal jsem a dal ruce vzhůru. Byl jsem na půl cesty k ním, když jsem si všiml, že mají německý černý kříž přemalovaný bílou hvězdou. Bylo to ukořistěné vozidlo a oni byli součástí Pattonovy 3. armády. Byli o 60 kilometrů dál, než si všichni mysleli. Takže mě svezli a druhý den jsem letěl zpátky pozorovacím letounem zpátky na svou základnu. Kapalinou chlazený motor byl nevýhodou, když P-51 útočila na pozemní cíle, ale i tak je Mustang považován za nejlepší sériově vyráběné válečné letadlo. Leckdo tvrdí, že všech dob. Koncem druhé světové války dosáhl úspěch Mustangu svého vrcholu, ale už v těchto vrcholných chvílích bylo možno vidět na obzoru jeho budoucí pád. Rozvojem Messerschmittu 262 první operační proudové stíhačky Němci zasadili smrtelnou ránu stíhačkám s pístovými motory. Ale zatímco Messerschmitt 262 představoval budoucnost, piloti létající na starších letadlech, na Mustangzích, v posledních dnech války dobře věděli, jak nejlépe se svým letadlem proti novému technickému zázraku bojovat. A tak při mnoha příležitostech vítězili piloti Mustangů i přes úžasnou rychlost Messerschmittů 262. Jednoho dne, bylo to v dubnu 1945, jsem byl na misi Najdi a znič. Letěl jsem ve 4000 metrech se 4 dalšími letadly. Zahlédl jsem pod sebou nějaký pohyb a rozpoznal jsem siluetu proudového Messerschmittu 262. Já byl ve výšce 4000 metrů, on nebyl ani v 1000. Tak jsem se přetočil a rozhodl jsem se, že mi neuteče. A tak jsem hnal letadlo až za hranici rychlosti zvuku. Měl jsem pocit, že se mi letadlo rozpadne. Dostal jsem se do jevu zvaného projev stlačitelnosti vzduchu. Ztratil jsem vládu nad letadlem. Měl jsem pocit, jako by se řídící páka vyhákla. Točila se kolem dokola a nijak nereagovala. Jak jsem klesal do menší výšky, když byl vzduch hustší, začal jsem cítit, že začíná páka reagovat. Modlil jsem se, aby to tak bylo, a začal jsem vyrovnávat, a když jsem vyrovnal, tomu nebudete věřit, 262 byla přímo přede mnou.
Myslím, že jsem hnul zaměřovačem asi o 2 stupně, než jsem začal střílet. Ustřelil jsem mu kus jednoho křídla a levou trysku. Zapálil jsem mu levou trysku. Předlétal jsem ho, tak jsem se odpoutal a chtěl jsem se vrátit, ale on začal hned stoupat. P-51 nedokážou letět příliš dlouho přímo vzhůru. Snažil jsem se ho dohonit, ale on letěl přímo nahoru. Myslel jsem, že jsem ho už ztratil. Jedna tryska mu sice hořela, ale on najednou zastavil a začal klouzat zpátky dolů. Pilot se katapultoval. Visel na padáku a já se cítil jako mistr světa. Byl jsem v extázi. Roku 1996 jsem jel na setkání německých stíhacích pilotů a setkal se s pilotem, kterého jsem sestřelil. Oba, on i jeho žena, mě vřele objali. On mi řekl, zachránil si mi život. Měl se v jednotce 25 pilotů, když si mě sestřelil. Měl střelnou ránu v levém boku a tak už nikdy nemusel létat. A proto mi řekl, za 2-3 týdny zůstali z mé jednotky naživu jen 4 muži, takže si mi zachránil život. Tak jsem odpověděl, rádo se stalo, kámo, to mě těší. Když válka skončila, Mustang, dosud nejlepší americkou stíhačku, brzy zastínili nové proudové stíhačky jako P-80 nebo F-86. Na letmý okamžik se stal Mustang P-51 králem oblohy. Ale technický pokrok jej až příliš brzy srazil z jeho trůnu. Jen pár let po válce byl Mustang odsunut jako druhořadý letoun. Celkem bylo vyrobeno asi 15 000 P-51, ale tisíce jich bylo, když válka skončila, sešrotováno. Ostatní, několik drahocenných kousků, bylo odprodáno závodním letcům a nadšencům. Během prvního roku korejské války na chvíli Mustang opět získal kousek ze své slávy, jelikož byl povolán zpět do služby jako letoun k pozemním útokům. Ale kvůli zranitelnému kapalinou chlazenému motoru byl co nejdříve nahrazen modernějšími proudovými letouny. Dnes z kdysi mocné hordy Mustangů, která dobyla oblohu Evropy, zůstalo méně než 100 létajících exemplářů. Každoročně na leteckých show po celých Spojených státech vzlétají tyto vzácné relikvie do vzduchu před tisícihlavými davy a připomínají Američanům, že mohou být hrdí na své letecké dědictví a aby nikdy nezapomněli na hrůzné dny, kdy Mustangy vzlétaly k obloze v zoufalém boji za svobodu. Nikdy jsem neslyšel nikoho říct, že nechce letět. Vlastně to bylo naopak. Lidé za mnou chodili a říkali, hele, on letěl včera, dneska nech letět mě. Myslíte, že to byla legrace? Ne, mínili to smrtelně vážně. Udělali jsme každou práci, kterou nám za války dali a udělali jsme ji dobře. Přišli jsme o hodně lidí. Jinými slovy se ukázalo, že Sherman měl pravdu, když řekl, že válka je peklo. To je. Na českém znění spolupracovali Kateřina Sidonová, Zbyšek Horák, Bohuslav Kalva, Tomáš Juřička, Helena Bendová, Libor Pařízek, Oldřich Vajsar. České znění vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře SRO v roce 2009. Zvláštní dík patří veteránům, kteří věnovali svůj čas a poskytli rozhovory pro tento projekt.